Freddy Krueger vytvořil předlohu všech slasherů 80. let, ale od té doby, co se poprvé objevil v Noční můře z Elm Street, se docela změnil. Za tu dobu prošel několika změnami, od strašidelných přes komediální až po znovu strašidelnou. Pojďme si projít jeho vývojem. V Noční můře z Elm Street Freddy má na sobě červeno-zelený pruhovaný svetr, hnědé kalhoty, boty, modní klobouk Fedora a jeho charakteristická rukavice s čepelemi. Aby pomstil svou smrt ve snech útočí na teenagery z Elm Street, ale je poražen ignorováním. Pokračování Freddyho pomsta má zahnutější nos a na obličeji má mnohem více popálení, které se nyní objevují po celém jeho těle. Pruhy má nyní na rukávech své mikiny a jeho kalhoty stmavnou. Nyní má mnohem démoničtější pohled a jeho čepele jsou už trvale připevněny k jeho ruce. Dvě změny, které se nepřenesly do dalších pokračování. Tentokrát Freddy převezme kontrolu nad tělem mladého chlapce, vyskočí z bazénu a narazí na party. Když ale Freddy dostane políbek od přítelkyně kluka, kterého ovládl, promění se v popel. V Bojovnících ze snu Freddyho vzhled je stejný jako z minulého filmu. Poprvé se ale ukázal bez trička. Odhalil tak truhlu ječících duší. Nechá se zmlátit divnými dětmi ve světě snů a nakonec je poražen, když jsou jeho lidské ostatky uloženy k odpočinku. Ve vláci snů stíší Freddyho síla psí moči. Freddy vypadá pořád stejně, až na jeho rukavici, která mírně změnila barvu. Freddy zneškodnil děti z minulého filmu a tentokrát vybouchl, když uviděl svůj vlastní odraz. Freddy je znovu zrozen ve snu a rychle roste, ve starší povislou verzi sebe sama, s mnohem více popáleninami. Trénuje svého mladého žáka ve světě snů, který se nakonec obrátí proti němu a Freddy je pohlcen jeho matkou. Freddy je mrtvý. Poslední noční můra nás provede Freddyho vývojem z dítěte přes teenagera až nakonec v sériového vraha, který je v dospělosti upálen. Dokáže ale získat od démonů snů jejich sílu. Freddy tím získá mnohem více popálenin, ale není tak ochablý. Nakonec čelí své dceři, která ho vyhodí do vzduchu jednou provždy. V nové noční můře si Freddy zachová typické charakterové rysy z posledního filmu, ale představuje se jako nový bledý démon Freddy. Nový Freddy má zelený klobouk, kabát s trečkotem, který vede k jeho vysokým botám, pruhovaný rolák a nově i ruku s břitvami. Útočí na postavy z prvního filmu, ale je uvařen v troubě. Ve Freddy vs. Jason se vrátíme na původní časovou osu. Ukáže se nám tak nová lidská verze Freddyho před upálením. Tento Freddy má popáleniny mnohem tmavší, jeho zuby jsou ostřejší, kalhoty světlejší, čepele na rukavici mnohem větší. Vyvolá Jasona Voorhise do svých služeb, ale žárlí na počet lidí, které zabil, a proto se mu postaví tváří v tvář. Pokus vytvořit znova další chabou předělávku. Mám na mysli restart v roce 2010 s kratším a realističtěji vzpáleným Freddy Kruegerem. I když se dívá a vypadá mnohem strašidelněji, nedokáže ale soupeřit s Freddym, kterého všichni známe a tak moc ho milujeme.